Ahoj, děti. Strana 51, nadepsaná D7, je zakončena čtvrtým cvičením. A když se na toto cvičení dívám, tak nemám jinou možnost, než že vám řeknu, že to uděláte samostatně. Prosím, přerušte video, vypočítejte a potom si zkontrolujeme výsledky. Tak se dejte do práce. To byl cvrko, tak to teda takhle rychle jsem nepočítal, že to budete mít. Přečetli jste nejdříve, spočítej a napiš, kdyby náhodou tam byla nějaká kulišárna, není. No a teď jsem sliboval to, ty výsledky, tak takhle to už vidíte. No a nebudu ty příklady číst, budu říkat jenom výsledky takhle po sloupečku. Takže kontrolujte. Jdeme na první sloupeček. Výsledky, ano? 10. 14 16 11 11 14 Stíháte? Bezva. Druhý sloupeček zase jenom výsledky. 13 14 12 10 13 15 Tak to byl druhý sloupeček. Třetí sloupeček, opět pouze výsledky. 3 11, 0, 7, 0, 15 a závěrečný sloupeček 12, 19, 16, 14, 11, 17. Máte všechno v pořádku? Všechno stejně? Bezvadný. Pokud něco ne, nechte si ten příklad ještě vysvětlit, abyste odhalili chybu, kterou v tom děláte. No a pokud tam je hodně chyb, no, tak to bude chtět ještě propočítat hodně příkladů.